Já si ji moc nepamatuju, se přiznám, protože byla někdy v září, ale Kladná, byl jsem tady už jednou, někdy před 6, nevím, lety zhruba, takže akorát jsme ladili časové možnosti, no. Ale pozitivní. Ne, a jsem rád, že nemám představu, na co se bude ptát Jan Kraus mě, protože to vlastně nemám rád. A myslím si, že ani on nějakým způsobem asi musí být připravený, ale na druhou stranu je to člověk, který ho vnímám jako, který žije teď a tady a nechává plynout věci a na to se těším. Jestli ho ještě baví dělat tuhle show? Ani ne, opravdu ne, fakt se jenom těším, ale hraje Argentina Chorvatsko, já faním Argentíně strašně, takže jsem nervózní z tohohle z této okolnosti. Já vám děkuju, ať se taky, mějte se.